Musím se napít. Co se stalo? Tyvar, jsem trošku nervózní, myslím si, že mě něco pronásleduje. Hej, co to tam je vzadu? Hej, co to tam je? No, ty kokos. Já jsem dlouho nebyl. Pane bože, co to je? Co to je? Halo? Bože, to sem chodí. To nejvíc to je. Halo, pane, vstávejte. Vstávejte. Slyšíte mě? Slyšíte? Slyšíte, co se tam stalo? Pane. To nevíte, co se tady všechno děje v tomhle lese. Bože, co jste tady dělal, pane? Žijete? Jste v pohodě? Pojďte, pomůžu vám stát. Ne, pane, vstávejte! Bože, prosím, někdo vůbec chodí, že tady neslyšej. Pane, vstávejte, rozumíte se civilní. Už pomůžu stát. Pane bože, z tohle jsem spadnul. Tamhle je můj batoh. Tohle máš batoh? Jo. Z toho jste spadnul? Jo. Já nevím. Bože, z toho spadnou. Počkat, cože? Co to je? Tak ta helma je od pohřešování. Počkej, jako vážně. Bože. Co se tady v tom lese děje? Co? Počkej. Čekol jsem měl nahoře? Počkej, co? Ne, bez srandy, já byl fakt nahoře. Vážně si to jen nepamatujete třeba, že jste si ho třeba nechal tady. No, určitě ne. Spadnul jste z takovýhle vejšky. Já si trošku pamatuju. Byl tam nějaký pán, tak jsem mě podíval, jsem se lek a jsem běžel a spadl jsem z tohohle útesu. A to kolo jsem měl nahoře. S tou helmou. Takže jste vyjel nahoru. Slyšel jste ten zvuk? Sakra. Jo. Měli bychom moc ticho vypadnout. A proč vy jste šel sám? Tady dělal? Tady na tom potoce byl dřív, tam jak jste viděl ty cihly, tam byl dřív dům mojí babičky, měla tam mlýn. Tak to jsem chodil omrkávat. Aha. Schořilo to tady asi před 3 lety. Tak nama. Ale jo, já už budu muset jít, já jdu totiž tam tudy domů. Jo, tak já to budu tam a obcházet. Tak děkuju moc za pomoc, jo. Zachránil jsi mi život. Děkuju. Máte o sebou mobil, nebo máte mobilní číslo? Nemám. Myslíš, že tady mohli bychom se třeba někdy sejít? Můžeme počkat. A neskusíme náhodou najít toho. Je to vlastně riskantní, promiňte, ale já tam asi fakt nepůjdu. Pana. Už tady konč tam máme umřel. Naschledanou, hele. Ale teďko budeme 2. I tak. Víte co, přečtěte si na webu vesnice, co se tady všechno stalo. Máte hodně neuvěřitelné schopnosti, fakt se s tím neskoušíte zahrávat, a už jsem nikdy nekotoval. Obzvlášť tam nahoru. Prosím, ano. Omlouvám se.